Dobrý den, ahoj, vítám vás u dalšího videa z videostudia Malý Kutil. Jak jste si asi všimli, mám tady položený dvě svěrky. Já už jsem kdysi jedno video o svěrkách točil, ale před časem jsem zařadil do obchůdku tuhletu rychlo upínací svěrku, tak při té příležitosti jsem tenkrát na Facebooku slíbil, že vám o ní něco povím, protože zatím jsme měli jenom tyhle ty svěrky šroubovací a on je v tom přece jenom trošku rozdíl. Tak pojďme se na ně podívat blíž. Já jsem si tady připravil tyhle ty schůdky, ty tady nemám proto, abych po nich lezl někam tamhle ke stropu, ale proto, aby mi pomohli vám lépe demonstrovat, jak se ty svěrky přidělávají. Takže ty schůdky jsou tady jako za takový nějaký pracovní stoleček a tady mám takový prkínko, který k tomu stolečku budu připínat. Tak tuhle tu klasickou šroubovací svěrku tu známe, tu asi nemusím nějak představovat, ty s dětma používáme a není to asi žádná novinka. Takže když chci dřevíčko přidělat, svěrku nasadím, tady to podržím, našroubuju a svěrka drží. Tahle ta novinka, ta rychloupínací svěrka, ta se jmenuje rychloupínací, protože by ta práce s ní měla být rychlejší a skutečně tomu taky tak je. Tady touhletou páčkou si tu spodní čelist povolím, nastavím si, jakou rozteč potřebuju, nasadím, zase páčku zmáčknu, přirazím nahoru a touhletou rukojetí takhle zapumpuju a svěrka drží. Jak snadné. Teď si určitě spousta z vás řekne, no jo, ale když je tato rychloupínací svěrka vlastně taková zajímavější a ta práce je s ní jednodušší, proč my bychom měli s dětmi používat tady tuto šroubovací, s kterou oni to často ani pořádně neumí a vlastně jim to moc jakoby nejde. No ale ono není všechno tak, jak vypadá. Asi jste si všimli, že tato klasická svěrka je menší, tudíž pro děti mnohem vhodnější. Tato rychloupínací je sice zajímavější, ovšem je poměrně velká a dětem se s ní nepracuje už zas tak dobře. Samozřejmě jde sehnat i menší, ale já ji bohužel zatím v nabídce nemám. Jinak zajímavostí těch dvou svěrek je fakt, že vlastně rozevření těch čelistí je u obou úplně stejné. A to přesto, že tato svěrka je minimálně o třetinu větší. Takže jestliže se rozhodujeme, kterou svěrku dětem do dílny pořídit, tak já si myslím, že určitě obě. Tyhle bych pořídil dvě, tuhle tu minimálně jednu, nebo taky dvě. Protože používat se můžou obě dvě a tato je určitě taková zajímavá a i přesto, že pro děti je vhodnější tato a budou ji třeba i víc používat, tak není důvod jim neukázat i tuto možnost, která je taky určitě zajímavá a i současnější. Navíc tato rychloupínací svěrka má jednu funkci, kterou tato šroubovací nemá. Já ji vám ji teď ukážu. Tak ony tady ty svěrky se vlastně hlavně používají proto, aby se s nimi něco svíralo, spínalo. Ale tato rychloupínačka umožňuje i opačnou funkci, že ty čelisti se dají přestavit a dá se s nimi nejen spínat, svírat, ale i rozepínat. A umožňuje to to, že tato vrchní čelist se dá sundat a dá se nasadit tady na opačnou stranu. Tak. Přičemž tady se dá zase s touhletou čelistí pohybovat. Takže když potřebujete něco upevnit třeba vně nějaké bedny nebo mezi nějaké dva trámky, tak s touhletou svěrkou můžete vlastně fungovat i obráceně, že nespíná, ale rozepíná. No a když potom dopracujete, tak to tady prostě zase sundáte, přehodíte na druhou stranu, tady tím červeným tlačítkem to zafixujete a máte klasickou svěrku jako na začátku. Tak to je ode mě, co se týče svěrek, dneska asi všechno. Děkuji vám za pozornost, doufám, že jste se dozvěděli něco nového. Těším se na příště a dílu zdar!